Zemřela matka do hrobu dána, siroty po ní zůstaly. I přicházeli každičkého rána a matičku svou hledali. I zželela se matce milých dítek, duše její se vrátila. I vtělila se v drobnolistý kvítek, jímž mohylu svou pokryla. Já jsem smutná, milého. Život bych dala pro něho. Do ciziny se obrátil, potud se ještě nevrátil. Do ciziny se ubíral, tišil mě, slzy utíral. Již jsem košile ušila, již jsem je v truhle složila. A milý ještě ve světě širém, širokém, co kámen v moři hlubokém. 3 léta po něm ani sluch, živlý a zdrav, zná milý Bůh. Přemocná, ach budíš ty mi pomocná, vrať mi milého z ciziny, kvě plaha mého jediný, z ciziny milého mi vrať, a neb můj život náhle zkrať. V něho život jarý květ, bez něho mě však mrzí svět. Marie, matko milosti, buď pomocnici v žalosti. Hoj, má panenko, tu jsem již. Hoj, má panenko, co děláš? A zdali pak mě ještě znáš? A neb jiného v srdci máš? Ach, můj milý, ach pro nebe, tu domů myslím na tebe. Na tě jsem vždycky myslela. Za tě jsem právě modlila. To nech modlení, skoč a pojď a mě doprovod. Měsíček svítí na cestu, já přišel pro svou nevěstu. Ach pro boha, ach co pravíš, kam bychom šli tak později? Vítr burácí, pustá noc, počkej jen do dne, nyní moc. O, den je noc a noc je den. Ve dne mé oči tlačí sen. Než se zbudí kohouti, musím tě zasou pojmouti. Je neprodlévej, skoč a pojď. Dnes ještě budeš moje choť. Pěkná noc, jasná. V tu dobu vstávají mrtví ze hrobů. A než zvíš, z
jsou tobě blíž. Má milá, nic se nebojíš? Což by se bála, ty se mnou a oko boží nade mnou. Pověz, můj milý, řekni včas, živlý a zdrav je tvůj otec. Tvůj otec a milá tvá máť a ráda li mě bude znát. Moc má, panenko, moc se ptáš, jen ho nepoď, však uhlídáš. Jen ho nepoď, čas nečeká a cesta ještě daleká. Co máš, má milá, v pravici? Nesu si knížku modlící. Zahoď je pryč, to modlení je těžší nežli kamení. Zahoď je pryč, ať lehce jdeš, jestli mi postačit ti chceš. Pověz, můj milý, řekni jen, jak je tvůj domek upraven? Čistá světnička, veselá a zdali blízko kostela. Moc má, panenko, moc se ptáš, však ještě dnes to uhýdáš. Jen ho nepoď, čas utíká a dálka ještě veliká. Co máš, má milá, za pasem? Růženec sebou vzala jsem. Oh, ten růženec sklokočí, jako had tebe otočí. Zúží tě, stáhne tobě těch. Zahoď to pryč, nemáme spěch. Jen pojď a pospěš, děvče mé. Však brzo již tam budeme. Hosté čekají, čeká kvas. A jako střela letí čas. Co to máš na té tkaničce? Na krku, na té tkaničce. To křížek po mé matičce. Oh, to zlato proklaté, má hrany ostře špičaté. Podá tě a mě nejinak. Zahoď to, budeš jako pták. Hoj, má panenko, tu jsme již. Nic, má panenko, nevidíš? Ach, proboha, ten kostel snad. To není kostel, to můj hrad. Ten hřbitov a těch křížů řad. To nejsou kříže, to můj sad. Hoj, má panenko, na mě hleď. A skoč vesela přes tu zeď. Ho, nech mě již, nech mě tak. Divý a hrozný je tvůj zrak. Tvůj dech otravný jako jed. A tvé srdce tvrdý led. Nic se má, milá, nic neboj. Veselost u mne všeho hoj. Masadost, ale bez krve. Dnes bude jinak poprvé. Co máš v uzlíku, má milá? Košile, co jsem ušila. Netřeba jich víc nežli dvě. Ta jedna tobě, druhá mě. Nic ty se neboj, na mě hleď a skoč. Však ty jsi byl vždy přede mnou a já za tebou cestou zlou. Však ty jsi napřed po ten čas. Skoč a ukaž mi cestu zas. Maria, matko milosti,
té moci zlé mě vyprostí. Paní moje, paní milá, vždycky upřímná si byla. Vždycky upřímná si byla, jednoho jsi mi nesvěřila. 2 léta jsme spolu nyní, jedno nepokoj mi činí. Paní moje, milá paní, jaké je to tvoje spaní? Večer lehneš, zdráva, svěží, v noci tělo mrtvo leží. Ani ruchu, ani sluchu, ani zdání o tvém duchu. Studené jest to tvé tělo, jak by sprachní věti chtělo. Aniž to maličké dítě hořce plačíc probudí tě. Paní moje, paní zlatá, zdali nemocí si jata, jestli nemoc ta závada, nechť ať přijde moudrá rada. V poli mnoho bylin stojí, snad některá tebe zhojí. Pakli v bílý den síly mocné slovo neomílí. Mocné slovo ohnikáže, skálu zdrtí, draka sváže. Jasnou hvězdu strhne z nebe, slovo mocné zhojí tebe. O pane můj, milý pane, nechtěj dbát ti řeči plané. Co souzeno při zrození, tomu nikdéž léku není. Co sudice komu káže, slovo lidské nerozváže. Ať co mrtvé, mi je spáti, ráno duch se zase vrátí. Ráno zdráva vstáti mohu, protož poruč pánu Bohu. Slyšíte? Matky, vy víte mnoho. Víte, co potkatě má koho. Víte, kdy se čí nemoc rodí, kudy smrtná žena chodí. Povězte mi nyní, co se s mojí paní činí. Večer lehne, zdrává, svěží. V noci tělo mrtvo leží. Ani ruchu, ani sluchu. Ani zdání o jejím duchu. Kterak nemá mrtvá býti, když má jen půl živobytí. Dnes s tebou, živa v domě, v noci její duše v stromě. Běž k potoku, pod oborou.
najdeš vrbu s bílou korou. Žluté proutí roste na ní, s tou je duše tvojí paní. Nechtěl jsem já panu míti, aby s vrbou měla žíti. Paní má, ať se mnou žije, a vrba, ať v zemi hnije. O, ty vrbo, vrbo bílá, což ty si mne zarmoutila? Byla. Zdráva chodíc při své práci, padla, jako strom se skácí. Zazdychala umírajíc, budítku se hledajíc. Dej mne z vody vytáhnouti, osekej mé žluté proutí. Dej prkének nařezati, kolébku z nich udělati. Na kolébku vlož děťátko, ať nepláče ubožátko. Když se bude kolébati, matka bude je chovati. Proutí zasaď podél vody, by nevzalo žádné škody. Až doroste hoch maličký, bude řezat píšťaličky. Na píšťalku bude pěti, se svou matkou rozprávěti.